Ještě. Tak, že vážně šílený. Já tam vlastně v tom videu doslova řeknu, že pokud se někdo cítí být čímkoliv jiným než mužem nebo ženou, tak je to úplně v pohodě a já ho tak budu dokonce i jako oslovovat, víš, jakože kdyby mi někdo přišel říct ahoj, já jsem ono a jsem mořský koník, tak já mu řeknu ahoj ono. Prostě úplně. Ale tak nic no, tak možná, že Čína nemá ráda tyhle ty supporty stračky, no. Moje eso, kámo, nad tímhle kolem bych si ho každý večer vyhonil. Mi takhle uřízlo tvář i s tím knírem a hlavu by si prostrčila tam, kde mám pusu. Jo, a tohle by měla, jakoby knír by měla pod krkem a vlastně tváře a krk by měla na zádech a byla by chlupatý Superman. Byla by Beardman. Tak běž! Dobrý, tak já ti večku. Dětko, je to tvoje. A jestli jsme si my dva posílali peprný fotky, tak to není tak malý, jak to vypadá, to dělá ten foťák. V tom případě jsem nenašel někde nějakou díru jenom. Tak, to se občas stane. Jo, tak jako. Musím nahmatat. A tak ono, ne každou díru, kterou potkáš, jako proskoumáš, že jo. Jak bylo ti už 18, že jo? Jestli ne, tak dejte mu někdo permo a já jsem ho nikdy neviděl. Ona to není skrytá, ale převlečená. Proto se také říká tekutý chléb národa našeho. Protože to znamená to, že když si mám 10 piv, nemám hlad. Protože nemám nic, ani nohy. Asi tak volo budeš dát se svým klackem. Až jí po hlavě dostaneš. Ty vole! Ale ono jako když se podíváte i na ten tvár, jo. To není vole tak úplně jako jednoduchý si z toho nedělat srandu. Neřeknu to. Si potřeba bych byl těsný jako pana. Kurva, já to řekl. Prdele, vole. Ne, tam ne, sorry. Tak má ten pupíček, ale... Bliky. Běžným problémem, který může ovlivnit naše pohodlí a každodenní život. Je to téma, které se dotýká mnoha z nás. Při léčbě rýmy bývá často doporučování zvlhčování a dezinfekce nosní sliznice a jedním z účinných způsobů je použití mořské nebo minerální vody. Mořská voda se může stát vaším spojencem v boji proti rýmě a jejím příznakům, ale píču, prožiň si rypákem půl gramu kokainu a smrkat nebudeš. A nebo budeš smrkat za 1500, no. A teďka mi přišel vola e-mail. Dobrý den, paní Horák. Vážně, paní Horák. Vypadám kurva jako paní Horák. Rudo, prosím tě. Za co, pane bože, za co? Trestáš tento prostý lid. A to je jedno. Hele, krásný zbytek neděle. Užijte si neděli. Mějte se pěkně, pozdravujte tam a nebuďte kokoti. Jo, a dejte mi odběr na YouTube, kdo ho tam nemáte. Doufám, že to máte všichni. A jestli ne, tak budu fakt nasraný, protože jakmile se dozvím, že tam ty ten odběr nemáš. Končíme spolu. A dej mi follow na Instagramu. No, tam taky. Hele,